České klusářské asociace byla odstartována. Na místě startu nám dělá chybu Evikána v sůlce s Ivanem Soufalem. Je tam rovněž další chyba, Elka Ludetka nám tam zacválala a rovněž tak další polský zástupce Eva Dezeglon tam udělala chybu, takže tempa do stihu krátce po startu se vyjímá dvojice zástupců stáje S Consortium, Reventoje a Forest a tato dvojice debitujících dvouletých klusáků bude jako první točit poprvé do prostoru cílové rovinky s velkým náskokem před dalším koněm, kterým je Eva Dezeglon, dále potom Elka Ludetka a na poslední pozici v tuto chvíli je Evikána s Ivanem Soufalem. Zhruba v polovině první cílové rovinky je ve vedení Reventoje a Forest hlava. V tomto pořadí tedy koně probíhají poprvé prostorem cíle. Na třetí pozici pro kluše poprvé prostorem cíle Eva Dezeglon, na čtvrté pozici Elka Ludetka, na páté potom Evikána. Koně zbývá zhruba 3/4 okruhu do cíle, v čele do stihu je Reventoje o necelou délku před Forestem. Reventoje využívá té vnitřní stopy a Forest je ve vnější druhé stopě. A tato dvojice si vytvořila značný náskok před trojicí Eva Dezeglon, Elka Ludetka a Evikána. Tak tedy polovině protilohlé rovinky, čili do stihu stále Reventoje, Forest na druhé pozici. Uvidíme, jak si tato dvojice povede v boji o vítězství v dnešním druhém dostihu cen České klusácké asociace v závěrečném oblouku. Zatím stále mírně vpředu Reventoje, ale i když má vnitřní stopu a mírnou výhodu, tak Forest v tuto chvíli zhruba na stejné úrovni a koně nám budou točit do prostoru cílové rovinky Reventoje a Forest tedy v čele dostihu a bojí nám o vítězství, o první vítězství ve své kariéře. Vítězství v ceně České klusácké asociace Reventoje a Forest. Tak kdo to nakonec bude? Bude to zvnějšku Forest nebo blíže k bariéře Reventoje? Pravděpodobně Reventoje. Probíhá se jako první, Forest na druhém místě. No a v tuto chvíli nám teprve do prostoru cílové rovinky vbíhají Eva Dezeglon, Elka Ludetka a Evikána. Eva Dezeglon pravděpodobně skončí třetí, ale Elka Ludetka ještě se nevzdává a možná to stihne do cíle. Nakonec to je hlava, uvidíme.